Takže ahoj, já tě vítám u dalšího nového videjka a hlavně návodu. A dneska se podíváme, jak si vytvoříme vinice tak, aby fungovaly. Tak já jsem si tady přichystal svou mapu, tu mapu takhle vemem, skopírujem, mapu si dáme do Farming Simulatoru, do složky moc a přesně semhle, takže vložíme teďka tu mapu otevřeme do i3D. Takže otevřeme. Tak já už jsem tedy našel místo pro naši vinici, takže trochu se přiblížíme. Tak to by bylo asi úplně v pohodě, nebudeme dělat nic velkého, jenom abyste pochopili, jak to funguje. Takže dáme si symbol stromečku, výborně, půjdeme dolů. Tak tady jak je ten terén detail, rozklikneme a dáme si tady grape což je vináréva. Tak, tady si dáte harvest ready wheat. Tak, a tady ten kruh si změníme na čtverec. A to se dělá tady. Jo, čtverec si ubereme teďka. Jo, dejme tomu, že to bude fakt malá vinice. Jo, takhle to bude bohatě stačit. Tak, OK. A jdeme na to. Jo, Snažím se, aby to bylo tak nějak rovný. Tak, super, tady koukám, akorát ten konec nevyšel. Pozor na to, vždycky, když se přibližujete, tak to ztrácíte, jo, vidíte? A nevíte, kde to je, proto je lepší to dělat malinko s odstupem. Takže zkusíme. No, ale jo, hele, tohle bych nechal a úplně v pohodě. Samozřejmě, takhle jste to určitě zkoušeli i vy sami a potom najednou jste si říkali, ale já tady tu vinici nemám, já tady mám akorát ten podklad, jo, to v tom malování, ale vinice nikde. Ano, tady se to dělá opravdu jinak. No a teďka bychom si tam ještě mohli dát, protože když se takhle přiblížíme, tak vidíme samozřejmě ten reálný terén a není to tak moc hezký, takže rovnou si tam tedy přidáme trávu, takže takhle, gras tady mám, takže vyberte taky gras, Jo, a takhle krásně si to uděláme. Jo, bude to stačit úplně v pohodě. OK. Takhle my to máme hotový. Víte, co mě ještě napadlo, ta věc, že bychom si rovnou mohli ukázat, jak ta vinice by se dala koupit potom. Takže já bych to rovnou udělal, ať nestrácíme čas. Dáme tuhle tu světle modrou ikonu nahoře. Tak super. Teďka půjdeme tadyhle vlevo, dolů, do toho farmland. Já mám jedničku, to už mám jakoby na celou mapu. A my tam dáme dvojku. Fajn. Já se teďka takhle napozicuju. Jo. A stačí, když akorát vybereme jakoby okolí jako té dané vinice. Takže krásně to takhle vemu. Super super, ještě kousek, tak, jo, a jsme s tím úplně v pohodě spokojený. Dám tam trojku, jo, a vidíme, že to máme, že to je funkční a OK. My teďka uděláme to, že dáme uložit, tady se ještě pozastavíme v té naší mapě a musíte si najít, kde je Farmlands. Jo, takže já ho mám tady, já to otevřu, doporučuju, abyste měli ten Notepad++. To udělám tak, že tady to vlastně mi potřebovat takhle nebudem, takhle to vemu. Tak a dáme delete. Tak tady se akorát vemu z jiné mapy z označení. Jo, a můžeme si hnedka to označit, aby jsme věděli, co to je, protože já mám třeba tohleto, mám udělaný jako základní pozemek, jo, takže to je v pohodě, Teď už to víme, no, ale my hlavně budeme potřebovat udělat to, aby jsme si mohli zakoupit potom tu naši vinici. Když budeme chtít koupit právě tu naši danou vinici, tak uděláme to, že takhle si ji označíme, tak dáme kopírovat, super, a dáme to hnedka pod to, vložit takhle to zarovnáme a my víme, že jsme to dělali jako dvojku, Farmland 2, jo, což je pozemek číslo 2 nebo pole číslo 2, to už záleží na vás. Tak, dáme dvojku a jsme úplně v pohodě. A hnedka u toho si můžeme napsat vinice. Jo? A máme to hnedka označený, víme co to je a jsme úplně v pohodě. Tady to akorát takhle, aby to bylo zarovnaný. Jo? A Super, jsme prostě přichystaný. Tak. A důležitá věc, hlavně to tady nahoře vlevo uložte. Takže uložit, dobrý, cajk. Tak, takže, co tedy dál? No nic, my hlavně půjdeme teďka do Farming Simulatoru přímo do hry, takže jdeme na to. Tak, teďka důležitá věc, abyste věděli, jaký slot to je. Protože budeme s tím potom ještě nějakým způsobem pracovat. Tak jen, abyste to věděli. Já vím, že to bude slot číslo jedna. Tak. Jako první uděláme to, že budeme potřebovat peníze. Takže klasika, prostě nerad to dělám, ale prostě tady musím, abych vám to prostě rychle ukázal. Takže tak. Já tady akorát se podívám na hroznové víno, takže Vináreva vidíme, že ta se sází březen až květen. Je to důležitý, protože jinak to bude celkem problém, jinak vám to nepůjde vysadit, jako jak my budeme potřebovat. Takže OK, teď už to vím, takže v pohodě. Takže já to udělám rovnou tu změnu a hnedka si to dám na ten květen, je to úplně v pohodě, to bude, to půjde. Tak, změním to tedy, No a tady akorát si pojďme tedy koupit náš pozemek. Takže tady vidíte už číslo dvě. Takhle, výborně. Tak a můžeme to koupit, takže samozřejmě to koupíme. Ano. Teď si přátelé uděláme to, že půjdeme do sekce výstavba. Podíváme se, kde to máme. Támhle, takže super. Jo, stále vlastně nic nevidíte, že tady není vlastně viná réva. To tam teprv bude muset opravdu přidat. Takže my si dáme produkce, dáme sady a dáme vinou révu. No a tady bych celkem doporučoval jo, zapnout si C jako přichytávání, aby vám to šlo mnohem lépe. Jinak bych akorát ještě vám poradil, že tady je dokonce mřížka, takže podle toho můžete držet vlastně tu rovnost, jo. Takže když zmášnete F4, tak vidíte, máte tady krásně, jo, a můžete krásně podle toho prostě dělat. Takže to je taky super, jo. Takže to je pecka. A zase F4 zpátky to vymažete, jo. Takže OK. Super, dejme tomu teda odsud. Začneme, tak OK. A jdeme to natáhnout, takže necháme to někde pod sud. Tady si to můžu samozřejmě zkontrolovat. Chtělo by to asi takhle. OK, dobrý. Tak a hnedka mi to nabízí vedle, takže nebude, nebude se to jakoby překrývat. Krásně to naváže Jo. a to přichytávání vám zaručí to, že to bude krásně napojený. Jo, vidíte, zase mi to jde krásně a takhle jedu sem a tam. Tak a ještě jednu bychom tam mohli dát. Takže pojďme na to. Tak. Jo? A je to super. A tohle není to hotový. Všechno teprve teď musíme zapsat. Ale i tak, i když všechno potom zapíšem, tak jako by v tom i3Dčku tu vinou révu nikdy neuvidíte. Jo? Vždy prostě ji uvidíte jenom ve hře. Takže proto doporučuju, jo, když to takhle si uděláte, tak hnedka třeba vedle toho, jo, si udělejte třeba jakoby, já nevím, texturu třeba hlíny nebo něco takového, abyste věděli, kde ta vinice končí, jo. My uděláme to, normálně z toho vyjedeme klasicky a teďka důležitá věc, uložit hru. Takže ukládám hru. Říkal jsem vám, abyste si dobře pamatovali, pod jakým savem to ukládáte. Já tady mám většinou vždycky jenom jeden save, aby mě to nemátlo. Takže tady mám save game 1. Takže já to otevřu. A tady budu hledat placeable. To je přesně tohleto. Jo? Otevřu, Tady to všechno, hnedka od začátku, to je všechno to, co mám i já v mapě. Ale musíme najít to, co jsme si teďka přidali, takže většinou to najdete úplně dole. Jo? A nebo pokud to máte tady prázdný, tak to bude nahoře. Tak, tady to můžeme vidět. Jo? Hnedka to začíná tady tím, placeable fill name. Jo? To je, že, ta, že to je jakoby vzatý přímo ze hry, z Lizardu a je to viná réva. Tadyhle, jak vidíte, tyhle ty segmenty, tak to jsou vlastně řady té viné révy. Takže tohle to celý my vemem, takhle od toho placeable, takhle to vemem, až pocud. Ne pocud, ale pocud. Takhle dáme kopírovat, tady to minimalizujem, z tady toho vyjedem, půjdem do složky moc, do naší mapy a to stejný. Teda tady se podíváme, kde máme složku Placeables, tu taky otevřem a tady opět sjedeme úplně dolů. Jo, až přesně sem. Tak, a tady si to uděláme tak, že přesně za tenhle ten placeable, takhle, klikneme Enterem, čím se nám vytvořila mezera pro něco dalšího, takže pravým tlačítkem myši dáme vložit, jo, a máme to hnedka tam a jsme úplně v pohodě. Tady samozřejmě můžeme přidat ještě, aby jsme věděli, kdyby náhodou, Můžete to přidat třeba tady hnedka vedle toho, jo, a nebo udělat ještě takhle a jakoby nadpis a tady bych dal, aby jsme to fakt věděli, protože ono je to celkem důležitý, napíšem tady viná Jo, třeba prostě takhle, viná vinice, to je jedno, jo, ale abyste v tom měli nějaký prostě pořádek, tak, my to hlavně uložíme, no a my teďka se půjdeme podívat na to, jak se nám to povedlo, pokud se nám to povedlo, tak tam najdem krásnou vinici a prostě i s tím vínem, jo, takže jdeme na to, tak já už jsem tady vlastně, kde, to, kde jsme to měli uložený, tady to hnedka můžete smazat, to je úplně zbytečný, hnedka tady najedu znova a jdeme načíst naší mapu. Tak já už tady lezu pomalu na náš kopec a schválně, jak to bude vypadat, a je to úplně excelentní. Jo, můžete fakt vidět, že opravdu to funguje. Takže to jsem, kamarádi, rád, teda, že to funguje a že jsem vám to mohl ukázat, což je hodně fajn. No a tohle by bylo opravdu všechno. Tak jo přátelé, tímto se s váma budu loučit, pokud se ti videjko líbilo, hoď tam like, odběr nebo sdílej. No a já už se na tebe zase těším u dalšího videjka a u dalšího návodu na Farming Simulator 22 Giants Editor. Tak jo, měj se a zase někdy. Čau.